Čau lidi, dneska budeme vařit, takže jdem to zkusit. Kámo, tak já doufám, že uděláme nějaký úspěch. Jej, jak se to ovládá? Jo, takhle. Pane, co chcete? Co chcete, pane? Hej, pane. Jo, takže ty chceš jenom plátek. OK. Jdu vařit, počkej. Že jako, chápu dobře, že vy chcete jenom plátek do párku. OK. Máte? Vši, tak za chvilku budete to mít, jo. Tak si potom proto přijďte. Já tady nebudu chodit. Ježíš. Jo, už je to. A proč jsem to hodil na druhý gery, jo? Dobrý. Hoši, jídlo. Vy to vezmete. Já musím za váma. Vy jste takový normálně. Tady to máš, sežer si to. Tak si to dej, ne? Týpečku. What the Kámo. Kámo! Jak to mám udělat? Jo, aha. Ne, tady se nakupuje. Tak, jako... Lípci už odešli. Já už jsem vám dal objednávku. Aha, já jsem blbej. Já mám každému dát jídlo, ne? Aby jako to začal jíst. Ne. Ježiš. To se nepotřebuje vědět. Hele, dej si. Dejte si. Ne. Chcete plátek? Tak co je? Chci pár korolíků, no klidně. Jdeme bomby. Tady to usekám na kůzky. Ježiš. Tak trošku jako jsem to... Ugrilujeme to. A i párek musíme ugrilovat normálně. A jak to mám tekon, jako udělat tohle? Pojď sem. Stůj, bum. Ježiš. Ono to funguje. Kámo, neříkej mi, že... Počkej, tady jsou talířky. Jo. Jsou? Dobrý. To neugriluju zase. Počkej. OMG. Kámo, to vypadá hrozně dobře. Ale tak mu bude pain neupéct talířek. No dobrý, já to potom rozhlasím. Co to? What the? Jak se to může pálit? Dobrý, já na to nemám. Jak? Kámo, jak? Já to nechci mít usmažený. Pomoc. A neusmaž to, tak to neusmaž. Dobrý, proč to lítá? Jo, dobrý, už dobrý, já tak on... Týpku, nesu... Už to otekli. Tady máš. Já to neumím. Není to... Jo, on to sjedl. No dobrý, jdem umývat. To mám zapnout. Jo. Easy, umývá se to. A teď všechny naše věci upečem. Takže tady máme jedno. Tady máme další. Tady máme ještě další. Kámo, tady bude pekýna normálně. Tady péct buchty, kámo.
Kamo, musíme nakupovat. Musíme nakupovat. A jako první to dát pryč z grilla. No, koupíme. To je nějaký pořádně. Peníze jsme utratili, no a co? Tady to teďko, ale teďko to bude složitý. Teďko to bude muset rozříznout. A moc se chytá není. Já to tady naházím. Až k talířky. Ježiš. Toši, chce tady někdo něco? City. Pain hotdog. Chceš ten hodíčík? OK. To tady vypnu. Ježíš, tady jsou krabičky. Aha. Tak to píše, že skončila hra a jsme fakt dobrý. Nebo jako 3 hvězdičky jsou na poprvé dobrý. Takže lidi, pro dnešek to bude asi konec. Takže čau.